Ahoj a vítejte u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravila takové trošku netradiční zakončení celý vlogmas. Já vím, že už je po Vánocích a tak trošku jsem to nezvládla ke konci, ale říkala jsem si, že určitě spousta z vás, co sledovala vlogmas, tak je určitě zajímal ten můj adventní kalendář s kosmetikou od firmy Makeup Revolution. Tak jsem se rozhodla, že když už teda jako vlogmas nebyly zakončený krásně jako Štědrým dnem, protože upřímně měli jsme to v rodinném kruhu a přišlo mi takové jakoby hloupé spát kameru ostatním jako do obličeje a natáčet všechno, takže jsem to prostě nechala opravdu jenom soukromí. Co to teda nějak extrémně nevadí, víceméně jste viděli všechno, viděli jste stromeček, viděli jste cukroví, viděli jste, jak jsem balila dárky, můžu sem vlastně dát fotku, jak vypadala naše štědrovečerní tabule. Bylo to vlastně všechno do červená, takže snad jste jakoby o extra moc věcí nepřišli. Já se omlouvám za to, že jsem to teda nedokončila úplně. Já jsem už plánovala na začátku, že to bude takové hektické, záleží kdy co bude, takže poslední vlastně bylo 18. Ale zakončilo se to pěkně, protože zrovna sněžilo a zdobili jsme ten vánoční stromeček, takže doufám, že mi to odpustíte. A dnešní video je vlastně takové zakončení pro všechny ty z vás, kteří chtěli vidět, co všechno v adventním kalendáři od Makeup Revolution bylo. Takže já to tady mám teda všechno rozbalené, nemám to už v té kazetě, to snad nevadí. Už si úplně přesně nepamatuju, v jakém okýnku bylo co, ale to si myslím, že není tak úplně podstatné. Mám tady všechny výrobky, které vám ukážu zblízka, včetně toho, jak vypadají třeba na ruce. Takže bylo tam 6 rtěnek, tady jsou všechny dohromady. Je tady vlastně taková přirozená, jak jsem říkala, dvě nude, jedna je víc taková do hnědá, druhá více do oranžová, pokud by se to dalo, takže jedna teplejší, jedna studenější, ale na těch působí velice přirozeně. Potom pokud jste zastánci nějakého opravdu odvážného make-upu, tak je tady vlastně taková úplně růžová. Potom ta klasická červená, co měla i na Vánoce. O něco tmavší, taková dá se říct možná malinová, taková, že rtěnka trošku tmavší, něco mezi červenou a fialovou. A pak klasická fialová, tahle je fakt zajímavá. Na rtech taky není zase tak výrazná, jak by se mohlo zdát, je to takový jakože v pohodě, ale přece jenom pořád je to tmavší odstín, který třeba ne každý by si vybral. Pak byly v kalendáři dvě tvářenky, ty tady mají na sobě název, obě dvě jsou to baked blush, takže jakoby zapečené tvářenky. Jedna je Bang Bang You Are Dead, což je tady tahle ta růžová, taková je fakt drsná. A druhá je taky Baked Blush Hard Day a to je právě ta, co mám dneska na sobě. Ta je taková jemnější a i méně výrazná a spíš pro hodně světlejší typy, protože ta Bang Bang tak je hodně výrazná, taková jakože růžová, fakt jako bam. A tady tahle ta Hard Day je taková trošku jemnější. Obě dvě obsahují shimmer, takže se hodí vlastně i pokud nechcete využít vyloženě rozjasňovač, tak rozjasní ty tváře i bez toho. Když mluvím o rozjasňovačích, můžu rovnou ukázat i rozjasňovač, který tu byl, respektive tři. Vlastně jeden je krémový, ten je tady pojmenovaný jako strobe balm. Tenhle ten strobe balm je prakticky krémový rozjasňovač se zlatým šimrem. Pak je tady jeden zapečený highlighter. Víceméně bych řekla upřímně, že ten strobe balm a tady ten zapečený rozjasňovač tak mají úplně stejný odstín, jen v tom rozdílu, že ten jeden je jakoby práškový a druhý je krémový. A ten třetí, ten je takhle takutý vyloženě jakoby, má trošku jako lesk na rty. Vlastně na rozdíl od těch dvou, které měly zlatý podklad, tak tenhle ten je spíš jakoby do stříbrna, takže studenější. Pak tady mám dva takové podkladové báze. Jedna podkladová báze je klasická podkladová báze pod oční stíny, takže zase je to hodně podobný obal jako ten rozjasňováč. Vypadá to trošku jako lesk na rty se stejným aplikátorem, nanesete na oční okolí nebo hlavně na horní víčko.
rozmažete do ztracena a díky tomu primeru tak budou stíny déle držet, nebudou se stýkat do vrásek a budou i výraznější barvy. A druhý takový podkladový je to anti-shine balm, takže jakoby balzám o podkladová báze proti lesku. Takže pokud máte hodně mastnou pleť a leskne se vám hodně třeba ta T-zóna, tak se to hodí právě nanést na čelo, na nos, na bradu, předtím, než nanesete klasický podkladový krém, ten barevný, nebo make-up, a díky tomu by se vám nemělo lesknout. Ještě vlastně, než se vrhnu k očím, tak mám ty dva lesky. Růžový se zlatými, úplně jemňoukými třpítkami, takže spíš shimmerem. Ty třpítky jsou strašně jemňoulínké, takže pěkně odráží světlo, ale nejsou to nějaké kusy třpítek, které by vám vadily na puse. A druhý odstín, který mám, tak je tenhle ten. Není tak třpitivý jako ten růžový, protože v sobě nemá tak výrazný šiml, jenom strašně lehonký. A od lesku nebo od pusy tak se přesouváme na takové pomocníky, které byly také v tom adventním kalendáři. Jako první, tak je tohle zrcátko. Je to vlastně klasické zrcátko, není s nějakým uzávěrem nebo tak, což mě trošku mrzí, byla bych radši za uzavíratelné zrcátko, tak to mám strašně si ho poškrábu. Má vlastně tady velký nápis Makeup Revolution a je to pořád zrcátko, takže fajn, když potřebujete do kabelky nebo do batohu. A další pomocníci tak jsou miniatury štětců. Tady z toho mám takové trošku smíšené pocity, jako ano, beru třeba pro transport a podobně, tak je to dobré, když cestujete mít miniaturní štětce, ale nejsem si tak úplně jistá, jestli ty štětce využijí. Já jsem radši, když má štětec delší držátko, protože se s ním líp pracuje. Tohle je třeba miniatura asi jakoby na pudr štětce. Myslím si, že bude dobrý kolem očí, abyste se dostali blíž, a nebo když budete chtít prostě, já nevím, někde nějaký určitý místo zapudrovat. Na celý obličej si myslím, že je poměrně dost malinký, že se s tím hodně nadřete. Druhý malinký štětec tak je tady tenhle ten malinký skosený štětec. Tam to zase takový velký problém není, že má krátký držátko, ale dneska jsem ho právě použila místo linky a musím říct, že teda jako pracuje se s ním dobře, ne? Nemůžu říct nic proti tomu, ale já, jak jsem zvyklá prostě na delší držátka, tak je to takový jakože blbý. Další štěteček malinký tak je asi nejspíš na stíny, ale upřímně vzhledem k tomu, že je hodně takový pevný, tak já bych ho použila na korektor. To si myslím, že bude docela dobrý, protože je fakt jako malinký a dostane se na všechny místa, které byste potřebovali. Pokud byl určený na stíny, tak to si nemyslím, že by bylo úplně dobrý, ale na ten korektor si myslím, že je docela fajn. A poslední štětec, ten mám teda špinavý, protože se mi k němu dostala Johanka a myslela si, že je to štěteček na malování, takže mám od barviček, tak to se omlouvám. Tenhle ten štěteček jsem úplně nedokázala moc jako identifikovat, jsou to vlastně syntetické chlupy, tak jako u těch ostatních, je takový docela pevný, ale přitom jakoby moc nedrží tvar, že se hodně ohebný, protože jsou delší ty chloupky. Asi bych ho taky použila na korektor, na nic jiného mě moc nenapadá, protože třeba možná ještě krémový rozjasňovač, ale měla bych strach, že to bude dělat prostě čáry, protože má dlouhé ty chloupky, takže tady z toho jsem taková trošku rozpačitá a nejsem si úplně 100% jistá těma štětcama. Ale obecně musím moc pochválit ten design, protože se mi hrozně líbí to světlonké dřevěné držátko. Líbí se mi ten, jak se tomu říká v češtině, v angličtině je to rose gold, nebo jakoby růžové zlato. To je teďka momentálně hrozně moderní a hrozně se mi to líbí. Je to takové ženské a milé. Ty chlupy jsou bílé, jakoby takové ombre s růžovou, což je taky hrozně takové milé a hezké. Jako, co se týče designu, s tím si hodně vyhráli, to se mi líbí. A jsou i měkké, třeba tenhle štěteček je poměrně dost měkký, což je fajn. Ještě jsem si tady všimla, já jsem ho totiž považovala dlouho za odstín, na stín na oči, on je to nakonec bronzer, nemá bohužel svoje vlastní označení, ale je to teda takovýhle hnědý bronzer, teplý poměrně dost, není tak úplně výrazný, takže se s ním dá i dobře pracovat. Říkám, nemá tady odstín, takže prostě je tady jenom bronzer.
A přesouváme se k očím. Mám tady tři monostíny. Začnu od toho nejsvětlejšího. Tohle je odstín Paper Luxe. Je to hodně světlonký, taková slonovinová kost se šimerem. Hodný určitě do vnitřní části oka nebo pod obočí. Další odstín, co byl v kalendáři, tak byl tenhle ten krásný červený. Respektive on není úplně sytě červený, je spíš takový červeno-růžový lehce, což si myslím, že většině lidí bude víc vyhovovat, než by to byl klasický červený. Odstín je to Neutral Red. A je teda matný a poslední, ten nejtmavější, pro mě i nejzajímavější stín, tak je tenhle ten nádherně úplně strašně tmavá fialová. Odstín se jmenuje Velvet Luxe a je to opravdu hodně fialová s lehkým šimerem, takým růžovým šimerem. Opravdu temná barva, já jsem si pro ně myslela, že je černá, než jsem to vytáhla na světlo. I na očích vypadá velice tmavě, zkoušela jsem ho právě na Vánoce spolu se zlatou a vypadalo to moc krásně. A jako naposledy jsem si nechala teda tu paletku, kterou jsem vám trošku ukazovala už na začátku, takže takhle vypadá v obalu, doufám, že není moc špinavý. Paletka se jmenuje Redemption Palette. Je to paletka 12 stínů, všechny kromě tady té černé jsou se šimerem nebo třpitivé. To balení tak je plastové, ale mně se líbí to, že i když je zavřená ta paleta, tak vlastně vidíte, jaké tam máte odstíny, což se hodí pro někoho, kdo má víc palet jako já, takže se nemusí v tom přehrabovat a každou otvírat. Takže to beru jako bonus navíc. A máte tady vlastně škálu takových teplejších odstínů vhodných i tady pro tohleto, samozřejmě pro tohleto období Vánoc, Nového roku, ale i normálně, když byste chtěli. Takže to byly všechny věci, co byly v adventním kalendáři Makeup Revolution pro 2016. Já jsem hrozně ráda, že jsem si ten adventní kalendář koupila, protože sice je to jakoby investice, tuším, 1700, takže se to zdá jako, že je to hodně peněz. A upřímně, je to hodně peněz. Ale když si vezmu, kolik těch výrobků tam je a přepočítám si to, když si vezmu, kolik ty věci normálně stojí, tak to vychází samozřejmě dobře. Ono se to zdá, protože jich máte 24 nebo respektive 25 na jednou platíte, což je jakoby hodně. Ale nemůžu říct, že by tam bylo něco, o co bych nestála. Všechny výrobky, ať už ty odstíny nebo to, tak nějakým způsobem zužitkuju, takže jsem na to moc ráda. Vím, že tyhle ty adventní kalendáře každý rok vlastně dělá hned několik firem. Minimálně letos vím o tom Makeup Revolution, Onyx, vím i o drogerii Douglas, že to měli svůj vlastní, a vím, že potom spousta jiných různých firem, do kterých si úplně nemůžu vzpomenout, tak měli taky svoje. A samozřejmě adventní kalendáře jsou nejenom s kosmetikou a nejenom s čokoládou, ale vím, že jsou i se svíčkama, s lakama na nechty a tak podobně. Takže já už nebudu kecat dál, protože by to bylo moc dlouhé to celé video. Já vám děkuju moc za podporu teďka ke konci roku, protože to bylo strašně znát, že přidalo se pár nových lidí a ta sledovanost těch videí se trošku zvedla, já jsem hrozně ráda. Chtěla bych vám moc poděkovat za všechnu tu podporu, hlavně na konci roku, ale samozřejmě za celý rok 2016. Já jsem moc ráda, že jsem se rozhodla právě během toho roku 2016 ten kanál trošku víc oživit a ty videa vypadají úplně trošku jinak, protože ty kvalitu jsem se snažila trošku zlepšit, i editování jsem se snažila trošku zlepšit. A pokud se vám moje videa líbí, budu moc ráda, když je budete sdílet třeba se svými přáteli nebo kamarády, rodinou, abychom mohli třeba v roce 2017 kanál rozšířit ještě více. Takže já vám moc, ještě jednou moc děkuju. Mějte se krásně, krásný zbytek roku 2016 a zase na viděnou příští rok. Ahoj!